průmyslu odbytky, bydlím v Praze a jsem kameraman. Byť se to možná nemusí zdát na první pohled, tak vlastně tyhle ty dva obory, ten, co dělám, který jsem studoval, jsou strašně propojené. A jakoby technické znalosti vlastně při tom natáčení jako dost využívám. A ať už je to prostě o to jenom spočítat si příkon, kolik světel můžu na lokaci použít, až prostě věci jako přenosy signálu, uchovávání dat a tyhle ty věci, které prostě s tou elektrotechnikou souvisí. Další, co mě jakoby škola se naučila, je nějaká pečlivost a zodpovědnost, která je potřeba jakoby do toho, do té práce jakoby vkládat. Zároveň jakoby na téhle škole mě bavilo ten individuální přístup kantoru, který prostě jsem doposud nezažil.